Stůj! Stůj nebo střelím. Já vím, že střelit nemůžu, ale třeba ho straším. Oh, tady kamarádi. Bohem! Oh, do krku. Shit, s bohem. Ne! Proč mi tohle to dělají? Doufám, že checkpoint bude už někde jinde. Mohl by být. A tady pirátství na mořích stojí až 7 bilionů dolarů. Já jsem to nedočetl. Výborně. Měl se kousek dál. Stůj! Můžu varovně vystřelit. Stůj! Nestojí. Nic se nezastavil. On se schoval, nebo co to jako bylo? On si tam přijde. Klekne si a ukáže mi záda, co to mělo, by to zdával? Tomu jsem teda nerozuměl. Utíkej, utíkej. Oh, granát. Ti do toho přímo vběhli. Šílenci. Trebo, matko. A co tě mám? Oh, cože? Tomuhle jsem dal na nejmí headku. A on si klidně běží dál. Au, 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 au. Tohle bojí. Tak. Naopak jako předchozím si. Tihleti jsou úplně speciálně přesní. Všichni tihleti chlápci jsou přesní. Až moc. Podezřele moc. Oh, paka. Já jsem naproti tím levě. Haha, už se mají co schovávat, co? To jsou ty novinky. Zničí tady prostředí, no jo no. To byli všichni? Se moc nezdá. Bylo to všechno? Tady nechci vběhnout do nějaké pasti, a tady jsou. Au. Jak říkám, extrémně přesný. No tak, spadně na zemi. Frag out. Au. Cože, on tady celou dobu stojí? A kde jsou moji kamarádi? Kde je zbytek týmu? Tady skováváš. Na sovku už dávno nehrajem, ne. Velcí kluci. Teď mi to krásně vychází. Nepadne pomalu ani výstřel. Tak ta zbraně levá. O, bacha. Zkusíme střílet takhle s přiblíženým výřitkem. Au. No tak. Myslím tady do tebe 3/4 zásobníku a nic. To opravdu ne. Tě vidím. Ještě k tomu jim to nic nedělá, když je trfím. Když náhodou trfím, tak se mi nic nestane. Clear? Čistý. Pokračujem. Sice vůbec nevím, kde je náš cíl. Jestli náhodou už neutekl. Ale dobře, já tady je. Tady ho máme. Už zakopni, počkej, já budu střílet vedle tebe a vystraším tě. Padni. Jak je odvážný. Já
Kolik jich tam je? Nekonečně mnoho AKčkem vybavených nepřátel. Co rádi nabíhají přímo, ne, přímo do vaší muškiny, ale přímo k vám. Protože se asi nemůžu trefit na dálku, tak radši přiběhnu k vám, nebo co. I'm gonna kill you all, všechny vás zabiju, to pochybuji, když nemáš ani zbraň. A kdybych měl, tak by určitě z rádio ozvalo. Je ozbrojen, střílejte, open fire! Bylo by. Granát! A kam jsem si to skoval? Tam už není? Počkej, tady je tady. Jenom... Frag out! A náboj dochází, to je špatný. Ale... To je ostrý. Podívejme se na ně napad. Dej mi náboje. Výborně. Zničím vám vaše stánky, úplně brutálně rozestřílí. Takže se nic nestalo. Tolik... ...ké zničit celému prostředí. A někdo je. Já nevím kde. Čisto? To mi nezdá. Technikl? A, tohle je technikl. Byl. Nebo ještě je. Cože? Co se stalo? Žádný granát jsem neviděl. Na monitoru bych se mi ukázal. Když třeba z bazuky to taky nebyl, to bych aspoň něco slyšel. Co mě dostalo? Celý oznova, tak to se nedělí to ani srandu. Dej mi náboje. Sedete mě. Jo, ne, což je tak to vyřídím. A kde je? To je, táhni. Drž si podstup. Na té střeče sundal. Takže já nemohli nechat. Tady jste mi mou jedinou radost. Zabíjení. Vstup. Přebijím. Proč jsem žel tady doprava, když jsme mohli tady vlát? Kdo ví? Au, au, au. Táhni. To neskouším, musel to zkusit. Frag out. Ať tam kdo chce. A je po něm. Jednoduchý cíl. Další. Ten proběhl jenom. Tady je. Šiš, toho zabijet nemám. Skraberu. To snad ne. Co mě tady zabijí, sakra. Odkud všude byli moji vzadu? A já jsem byl tady se v uličce. Neuvěřitelný tohleto. Tohle je normální obtížnost. Dítě nepřátelé mají... Mají molek. Protože to není možné jinak.
je zkoukovaný a stejně se má bránit. A úplně brutálně. Jo, vlastně na stejný místo jako tady tvůj kolega před chvílí. Padneš na jeho mrtvolu. Trošil jsem svýho, pardon. Zasloužil si to. Třetí terorista tu padl na stejném místě. Mě se zajímalo, kam sahá jejich inteligence. Ok. Ten zahvěl to AKáčko, viděli jste to, tyjo. Ale, jak se nám tam schovává. Clear? Ne, ještě není clear. Tady tam vyběhl další. Tak jen probíhá a drží to. Může já taky. Dej mi náboje. Jo jo, dík. Kde jsou? Neslyšel jsem clear. Taky se mi moc nechce pokračovat, protože tady nejspíš někde ještě bude. Zales. Bude to horší, no neříkej. Já už jsem tu dvakrát chcipnul. Nebudu se s ním mazat. Ani náhodou. Tři náboje. Pojistíme to. Ten se pěkně vyvalil z toho auta. Taková šipka. Zachytil se na tam nějakou šprušlu na tom autě, na té chodbě.